neziskovky. Příjemný večer, je pondělí krátce po 8 hodině a to znamená jedno jediné. Na rádiu Aplauz začíná nový díl pořadu neziskovky s Lucí Koldovou. Dneska si představíme neziskovou organizaci Integrační centrum SASOV, založenou v roce 2004 manželi Zápotočnými, která byla následně v roce 2016 transformována na asociaci pomáhající lidem s autismem. Se mnou ve studiu sedí Adam Zápotoční, zástupce ředitele. Dobrý večer. Dobrý večer. Asociace pomáhající lidem s autismem působí na Vysočině a má v rámci integračního centra SASOV hned několik projektů, do kterých spadá například denní stacionář, odborné sociální poradenství či sociální rehabilitace. Pojďme se tedy na vaši činnost podívat trošičku podrobněji. Jak to všechno začalo a co vlastně stálo na zrodu, na začátku vzniku této organizace? Tak všechno to začalo tím, že vlastně moji rodiče, jim se narodil druhý syn, můj bratr, a oni zhruba ve 4 letech, když byli ve Frankfurtu nad Mohanem, tak jim jeden pán řekl, že se můj bratr chová nějak zvláštně divně a jestli náhodou není autistický, jestli nemá autismus. Mm-hmm. A rodiče vlastně poprvé se dozvěděli o něčem, že nějaký autismus do té doby vůbec nevěděli, neznali tady ten pojem. A tak se začalo to zajímat, začali si kupovat nějakou literaturu, jezdit na nějaké různé přednášky a tak dále. A po doktorech, různých šarlatánech, protože v té době nebyli žádní specialisté a tak dále. Takže vlastně zjišťovali, že opravdu pán, co řekl ve Frankfurtu nad Mohanem, takže nejspíš má pravdu. A nakonec se to potvrdilo v jeho 8 letech, když šel do fakultní nemocnice na Motole v Motole, kde šel na celkové vyšetření a byl mu diagnostikován autismus. Mm-hmm. Takže vlastně případ v rodině byl tím prvním impulzem, proč vlastně rodiče začali pomáhat. Ano, přesně. Když se ještě vrátíme krátce k tomu autismu, co to vlastně ten autismus je, aby jsme přiblížili posluchačům? Tak autismus je pervazivní vývojová porucha, což znamená, že to vlastně je z několika částí složená porucha, kdy zasahuje několik spektr vlastně toho člověka. Je to vrozená, a nebo někdy se říká, že to je způsobený prášky, ale to dneška se o to jenom spekuluje, hlavně očkování v 90. letech, že byly nějaké vadné vakcíny a je to teda nevyléčitelné. Mm-hmm. Co všechno vlastně vaše organizace pro svý klienty dělá v rámci toho, aby tedy odlehčila rodině, případně pomohla i jim, co je vlastně vaší náplní? Naší náplní je to, že máme vlastně 3 služby, jak už jste zmiňovala před chvílí, denní stacionář, odborné sociální poradenství a sociální rehabilitaci. V poradně vlastně chodí rodiče s dětmi, aby jakoby zjistili vlastně, jak s tím dítem pracovat, jak s ním komunikovat, jak mu nastavit. Já vás tady ještě přeruším. Tady k tomu, já bych se k tomu vrátila ještě ke každý sekci potom podrobněji. Mm-hmm. Pojďme si spíš říct jakoby globálně, ve chvíli, kdy já teda zjistím, že mám doma autistický dítě a obrátím se na vás, co to pro mě bude primárně znamenat? Tak kontaktujete naši poradenskou službu, kde vlastně se vás pozveme na nějaký přijímací pohovor a tam zjistíme, jak vlastně na tomto vaše dítě je, kolik mu je, jak se s ním dá pracovat tak dále. A potom, jakoby, co vlastně vy o to očekáváte, jestli chcete, aby se vzdělávalo běžným způsobem nebo doma a tak dále. A my vám k tomu pomůžeme, že budeme kontaktovat nějakou základní školu nebo střední školu, že tam nechodí jenom vyloženě děti a budeme spolupracovat s tou školou. Danou potom i volnočasové aktivity nějak nastavíme, aby se vlastně to dítě fotbal v nějakém režimu, kterému bude pomáhat a aby ho to nějak extrémně nestresovalo. Mm-hmm. Aby bylo vlastně v pohodě, protože tam je problém v tom, že když se člověk s autismem jakoby takzvaně přepálí, tak potom jakoby spadne zase na ten začátek a je velmi těžké ho dostat zpátky jako na tu úroveň, kam jsme se vlastně dostali s ním, jo? Nebo kam se dostal během toho života. Vy jak říkáte vlastně, když se ten člověk přepálí, to tedy znamená, že ten člověk, že na něj působí jakoby z vnějšího okolí nějaký vlivy a to jeho může nějakým způsobem jakoby rozhodit. Z 99% je to vždycky svým způsobem chyba okolí, že jsou na ně velké nároky kladeny, nějak se moc nepozoruje to, že vlastně se začne chovat jako zvláštně, že chce utíct tady toho jakoby systému, který mu nevyhovuje a pak, když se to čas nepodchytí, tak opravdu se přepálí a nedá se s tím už nic dělat a musí se zase odznova začít pracovat. A není vždy jistotou, že se to dokáže vrátit zpátky. Mm-hmm. Že vlastně tím odpálením je myšleno, že ten člověk se totálně vztáhne do sebe, že je si nějaký svůj svět a uzavře se teda před tím
vaším okolím. Přesně tak. Mhm. Jak třeba vnímáte vy, celkově o autismu posledních pár let se mluví, ale vy to znáte, tuhle problematiku velmi blízko. Myslíte si, že třeba veřejnost všeobecně je tady o tom problému dostatečně informovaná, nebo celkově chování lidí vůči autistům? Zaznamenal jste třeba nějaký pokroky ve společnosti během posledních let? No, musím uznat, že za posledních 5-6 let se opravdu jakoby to povědomí naší společnosti zvýšilo, že i lidé třeba v obchodě nebo na benzinových pumpách, kdekoliv je vidět, že už jakoby o tom mají nějaké povědomí a nějaké ponětí. A když si to srovnám s 90. lety a teď, tak je to nebe a dudy s proměnutím, že takhle řeknu. A teď je to o dost lepší, ale je furt na čem pracovat a myslím si, že by mohla být ještě větší informovanost. Mm-hmm. Hlavně ve školách pro studenty, kteří mají třeba ve třídě nějaké dítě nebo nějakého studenta s poruchou autistického spektra. Mm-hmm. Ono se to docela často teď řeší, že dítě autista, že do školy má k sobě nějakého asistenta. Je to tak? Ano, je to tak. Myslíte si, že třeba tohle je správný přístup, že by měly být normálně autistické děti zařazované mezi normální, nebo ba naopak je jakoby separovat do vlastní komunity? Co si myslíte, že takovýmhle lidem víc prospívá? A to je zrovna ten důvod, vlastně, kvůli kterému rodiče vlastně založili integrační centrum SASOV, protože doktoři a lékaři a další jiní specialisté říkali, že můj bratr je nevzdělovatelný a že to je ústavní člověk, který měl jít do ústavu podle nich, a naštěstí to tak nebylo, takže vlastně teď už má za sebou tři výuční listy na běžných středních školách a bylo to jenom o tom, o té píli, že prostě se vynutili, že bude chodit na základní školu běžnou s asistentem, sami si začali platit asistenta a díky tomu, že vlastně to takhle krásně proběhlo, že dodělal základní školu, pak udělal ty 3 střední školy, takže to jde. A myslím si, že ty měli by mít všichni možnost a právo jít do běžného vzdělávacího programu. A pokud to potom až následně, pokud to nebude vyhovovat rodičům anebo samotnému dítěti, tak potom zvolit nějakou jinou variantu. Mm-hmm. Ladíte pondělní pořad Neziskovky, jehož dnešním hostem je Adam Zápotoční, zástupce ředitele z asociace pomáhající lidem s autismem. Jak funguje denní stacionář v integračním centru SASOV a co si představit pod pojmem sociální rehabilitace, se dozvíte za malou chvilku. Tak zůstaňte s námi. Neziskovky. Milí posluchači, dnešní díl pořadu Neziskovky s Lucí Koldobou pokračuje. Ve studiu se mnou sedí zástupce ředitele Adam Zápotoční z asociace pomáhající lidem s autismem. My jsme se tady před malou chvílí bavili o integračním centru SASOV, který se nachází nedaleko Jihlavy a je jedním z vašich projektů. Pojďte nám přiblížit, co to vlastně integrační centrum je. Tak integrační centrum bylo vybudováno kousek za Jihlavou, zhruba asi kilometr od značky Jihlava. Mm-hmm. A je to vlastně v rámci biofarmy a je to podle vzoru, irského vzoru, což znamená jako spojení lidí s přírodou, aby tam byl klid, všude zeleň a tak dále, aby nepůsobily vnější vlivy z okolního světa, jako jsou automobily a tak dále. Takže je to opravdu nějaká samota? Svým způsobem je to samota. Mm-hmm. A vlastně v našem zařízení máme ty 3 služby a pomocí těchto služeb pracujeme s našimi klienty a to, co vlastně oni chcou dokázat, tak my jim pomáháme k tomu, aby se jakoby takhle nějak mohli naučit. Třeba chcou se naučit starodomácnost, tak my tam v sociální rehabilitaci nacvičujeme uklízení, vaření a tak dále. Někdo chce žít společenským životem, takže s nima chodíme třeba, začali jsme chodit na hokej, na zápasy, aby věděli, jak se chovat v běžném prostředí, do kina, do divadla, tak do restaurací, aby věděli, jak to prostě všechno funguje, aby se takhle postupně nacvičovali. A teď už většina z nich chodí takhle sama vyloženě na hokej. Mě by ještě zajímala jedna věc, protože já si to neumím úplně reálně představit, jak to jakoby probíhá, když s těma klientama jdete takhle něco navštivovat. Je to individuální, že prostě jeden dospělý jde s jedným klientem, nebo ve skupinkách chodíte? Záleží na klientech. Samozřejmě jsme začínali jedna na jedna, takže jeden pracovník a jeden klient.
Momentálně už to vypadá třeba tak, že jde 6 klientů a jeden pracovník, protože už jsou všichni jako takhle naučený a už jsou na to zvyklí na ty situace, takže je skoro nulová pravděpodobnost, že by se stala nějaká situace, která by je natolik rozrušila, že by to jeden pracovník nezvládl. Ale je to píle 10 let, než jsme se takhle jakoby dokázali ty naše klienty naučit a ukázat jim, že se nemají čeho bát a že to vlastně všechno se dá zvládnout. Mm-hmm. Já jsem se na vašich webových stránkách dočetla i to, že vy vlastně klienty, vy jste to tady zmínil, že je učíte vlastně běžným věcem, ale vy s nima třeba jezdíte i v autobuse, učíte je vyloženě, jak se jezdí autobusem. Takže když bych si řekla, klient si vybere, co by chtěl umět a potom den probíhá podle toho vlastně, co on si určil? Tak většinou je to dlouhodobější, není to o tom, že se to za týden naučí, je to třeba otázka měsíců i let u některých klientů. Ale jak jste zmínila tady vlastně třeba to cestování autobusem, tak se to nacvičuje prvně jenom nastoupit do autobusu a vystoupit z autobusu. Ani se nikam nejede. Potom zvyknout si na to zavírání dveří, pípání, jak tam je vlastně různé pachy, co jsou v tom autobuse, zvuky a tak dále, když se na sebe lidi tlačí v těch největších špičkách. Všechno tohle to se musí nacvičovat a než se vlastně dostaneme třeba k tomu té samotné cestě, tak to trvá třeba měsíc. Je třeba svým způsobem úplně hrozně fascinuje, protože by mě nedošlo, co při jízdě autobusem vlastně dokáže jakoby toho autistického člověka rozhodit, jo? Že jsou to pro nás absolutně běžné věci. Je to tak, i věci, které neovlivníte třeba, že ten autobus nejde na čas. Oni jsou, si přečetli, přijede 15.15, jak to, že tady 15.15 není. Co je za problém, proč nepřijel a začne takový koloběh otázek a proč nepřijel, co se stalo a tak dále a tak dále. A už jen to může být tak stresující, že se nakonec tím autobusem nejede. Jo, takže vlastně musíme naučit to, že to neovlivníme, že ten autobus přijede pozdě a další faktory, které na tohle působí, takže je to kolikrát velmi zajímavé a vždycky se z toho něco poučíme. Mm-hmm. Mezi vaši další projekty patří také bezplatné odborné sociální poradenství. Co si pod tady tou službou mám představit a komu je to určený? Tohle je pro rodiny služba? Ano, tohle je převážně pro rodiny. Můžou to být rodiče, můžou to být pro rodiče, nějací příbuzní, kteří vlastně mají ve svém okolí nebo mají dokonce jako ve své domácnosti člověka, syna, dceru a tak dále z poruch autistického spektra, tak se k nám objednají a přijdou a naši pracovníci s nimi udělají nějaký vstupní pohovor. Zaprvé si jeden pracovník promluví s rodiči a druhý pracovník jde pracovat s dítětem a snaží se zjistit, jakoby, jak na tom je a co by vlastně mohlo pomoct a tak dále. Mm-hmm. Potom je tam ještě třetí věc a ta mě zaujala absolutně nejvíc, sociální rehabilitace. Pod tím absolutně netuším, co si představit, co do toho spadá. Já rozumím, tak my jsme se teď převážně, jak jsme se bavili o té cestě autobusem, hokej a tak dále, tak to právě, že spadá do té sociální rehabilitace. A začátkem sociální rehabilitace vždycky u nás bylo naučit je třeba uklízet a chodit do té společnosti a tak dále. A momentálně jsme v projektu od loňského února, teda března, kdy už zaměstnáváme lidi s autismem, takže naši klienti chodí do běžných na běžná pracoviště a kde spolu s asistentem vlastně vykonávají nějakou práci. Mělo to být jenom cvičně, jen tak jako rádoby neplacená stáž, ale už se nám stalo, že u dvou klientů dostávají nějakou mzdu nízkou, aby měli trošku motivaci. A je vidět u těch klientů, kteří jsme si nedokázali před 3-4 lety představit, že by mohli takhle někam docházet, že to takhle nadchne, bude to vyloženě bavit. A jde to. A jde to, nestalo se nám ještě, že by byl nějaký problém, že by klient měl nějaký záchvat, nebo dostal se do tak těžké stresové situace, že by to už pak nezvládal. Vždycky je to taky velká jakoby práce těch asistentů, že znají toho klienta a vidí, jak se s ním pracovat a ve stresových situacích, jak se zachovat. Ale musím říct, že jsme i vybírali pracovní pozice přesně pro tohohle klienta. Vím, že tenhle ten potřebuje přesnou strukturu, nesmí tam mít žádný hluk, žádné vůně a tak dále, tak ten bude sem a tenhle zase benevolentnější, tak ho dáme třeba sem. Máme třeba v zoo, v hlavě klienta máme v McDonaldu a na dalších místech a všude jsme spokojeni. A i zaměstnavatele, u kterých jsou ty naši klienti, tak taky nám vyplnil několikrát dotazních spokojeností a nikde nebyl žádný problém. Tak to je úžasný, takovýhle začleňování opravdu do praxe. Já ještě se vrátím k tomu stacionáři. To vlastně funguje jakoby nějaká škola přes den, že pokud já budu mít tedy doma toho autistu, tak ho tam můžu, řekněme, od 7:30 do 5:00 nebo do 4:30 jakoby dát do školy, dát někam, kde se o něj někdo postará. Přesně je to tak. Denní stacionář funguje
od těch 8 do 4 a jde to i podle domluvy, může tam být i díl, ale většinou to jakoby máme naplánovaný od 8 do 2 a pak se přechází do té sociální rehabilitace, kde jsou potom nějaké ty kulturní akce a tak dále, ale máte pravdu, i stacionář je taková jakoby škola, kde vlastně už naučené znalosti nebo i rozšířené znalosti, snažíme se jakoby, aby český jazyk rozvládnutý, matematika, i nějaké jakoby sportovní činnosti, aby vlastně to nebylo jenom o nějakém učení a tak dále, i s elektronikou, jak zacházet s internetem, s počítačem a tak dále. Ale je to vždycky na tom, co vlastně ten klient jakoby chce a co by si chtěl dopřát. Máme tam i keramickou dílnu, takže si dělají keramické výrobky, košíkářskou dílnu, na počítačích pracovat a tak dále. Mm-hmm. A vlastně do té školy funguje to, já bych si to dokázala představit, nebo i posluchači, funguje to jako klasická škola, kam já musím docházet 5 dní v týdnu, nebo si dopředu můžu určit, že třeba klient bude chodit 2 dny v týdnu, 3 dny. Jak je potřeba jakoby chodit pravidelně, aby to mělo nějaký smysl? Tak opět jsme u toho, u těch požadavcí vlastně klienta i těch rodičů. Když nám začíná chodit, tak ano, to ani vlastně nejde, aby začal chodit hned 5x týdně, protože je zvyklý na nějaký jiný režim. A než si zvykne na ten náš režim a vůbec docházet k nám do nových prostor, mezi nové lidi, nové pachy, nové zvuky a tak dále, to všechno ovlivňuje vlastně toho našeho klienta, tak to může i první 2-3 měsíce klidně 1x týdně na 1 hodinu. No, tak prostě takzvaně na čumendu a potom vlastně se to jakoby zvyšuje ta intenzita, až pak to může být i 5x týdně na 5-6 hodin. Asociace pomáhající lidem s autismem se snaží zjednodušit život nemocných i jejich rodinám. Jak přiložit ruku k dílu a pomoci také, to zjistíte za malou chvíli. Ziskovky. Krásný večer vám ze studia Rádia Aplaus přeje Lucie Koldová. Hostem dnešních neziskovek je Adam Zápotoční, zástupce ředitele integračního centra SASOV. Vy se v rámci organizace věnujete také celoročním aktivitám, do kterých patří například kužilna cup, bowlingové tréninky nebo integrační tábory. A tady já bych se zastavila, co to je integrační tábor a čemu je věnovaný. Tak celý večer se bavíme o poruchách autistického spektra, tak je to vlastně pro děti s poruchou autistického spektra. A je to svým způsobem takový tábor, akorát, že je trošku koncipován jinak, aby to vlastně naši klienti zvládali, aby z toho nebyli ve stresu. Máme 2 integrační pobyty, jeden je pro děti do těch 12-13 let a potom možná do 14 vlastně už a pak pro ty starší, takže se tam vlastně vybírají různé jakoby zážitkové nějaké výlety, pak samozřejmě tam probíhá vždycky nějaká zoo, nějaký akvapark a tak dále, kde se vlastně děti vlastně vyblbnou a vždycky jsou z toho unavený hlavně pracovníci a děti mají furt energie dost, takže a jinak vlastně je to stejný jak tábor. Jo, tak je vždycky naplánovaný nějaký budíček, snídaně, nějaká akce v oběd, nějaká akce a večeře a spí se většina těch našich vlastně dětí spí tam vlastně potom v integračním centru, jenom někteří dojíždějí. Takže je to vlastně takový jakoby denní plán se zábavným programem. Přesně. Vy jste zmiňoval, že je tábor rozdělený podle věkových skupin. My jsme úplně zapomněli zmínit vlastně do kolika let vaše služby jsou pro klienty určený. Jasně, tak zrovna denní stacionář je od 3 do 40 let. Sociální rehabilitace je od 15 do 40 let. Většinou je to pro vlastně klienty, kteří už mají za sebou základní školu a potom vlastně pracujeme s těmi, co jsou na střední škole. A poradna to je vlastně neomezený svým způsobem. Hlavně tam teda dochází jakoby rodiče s dětmi. Do těch táborů může se přihlásit kdokoliv jakoby i zvenku, nebo to musí být přímo váš klient, aby se mohl účastnit? Většina vlastně táborníků tak je vlastně našimi klienty, ale jsou i tací, kteří vlastně u nás byli 2x, 3x v poradně a pak už k nám nedochází, ale na ty tábory jezdí pravidelně, takže může jakoby svým způsobem dokoliv se přihlásit. Pojďme se ještě vrátit k těm celoročním aktivitám. Já jsem tam zmínila ten bowling i tu kužel, ty kuželky. To jsou vlastně jakoby už pro vás tradiční akce, které se konají pravidelně, máte nějaký týmy?
Ano, je to tak. Vlastně s klukama jsme začali hrát kuželky asi před 10 lety v jedné jihlavské kuželně u Chába, kde vlastně je super kolektiv, za prvý náš i za druhý kolektiv pracovníků té kuželny, vychází nám ve všem stříc a vlastně už asi devátým rokem hrajeme třetí amatérskou kuželkářskou ligu. To je hezký. Máme vlastní drezy, máme už vlastní pokřiky, vlastní fanoušky, hrajeme s běžnými jakoby týmy a momentálně máme za sebou jeden zápas a ten jsme vyhráli, takže máme ambice na to postoupit i do druhé amatérské ligy. Budeme držet palce. A jinak bowling, tak to je taková volnočasová aktivita, takhle jakoby se trošku prohejbali v týdnu a jinak každý týden trénujeme kuželky. Každý pátek máme přesně vyhrazenou hodinu na to. A díky tomu vlastně, jak my hrajeme tu amatérskou ligu, tak jsme založili i náš vlastní Kuželka Cup, kde vlastně jsou týmy z jiných jak neziskovek, z Vysočiny, z Třebíče, z Pelhřimova a tak dále. A vždycky je to takový týden, kdy každý hraje s každým a na konci je takové utkání o pohár a vlastně kdo vyhraje, tak to vlastně má velký pohár, ale pohár dostanou všichni, aby jako nikdo nebyl zklamán, že jasně, odchází z prázdna. Takže putovní poháry tady. Přesně tak, je to tak. Pokud by někdo z našich posluchačů se chtěl zapojit do pomoci, stát se třeba vaším dobrovolníkem, jakým způsobem to může udělat a popřípadě vlastně, co to ten dobrovolník je, co to ve vašem prostředí vlastně obnáší? Jasně, tak může se obrátit na nás skrz internetové stránky icsasov.cz a tam v kontaktech může kontaktovat jakoukoliv službu s tím, že má zájem o dobrovolnickou činnost v naší organizaci. A pak to spočívá v tom, že vlastně dobrovolník není placený v neziskových službách, ale je to třeba za stravu, ubytování a tak dále. Třeba na integrační pobyty je to úplně ideální pro nás, že to je vlastně týdenní akce, nebo pondělí až pátek, takže tam vlastně pomůžeme, každá ruka je dobrá na zajištění třeba svači nebo i pohlídání nějakých jakoby klientů dětských a vlastně to je pro nás tady ta jakoby dobrovolnická služba. Jasně. A existuje třeba možnost, dám příklad, teď si vyloženě vymyslím, budu střílet mimo, ale dejme tomu, má někdo skvouž vlastní a chtěl by vám ho nabídnout, je možnost i takovýhle spolupráce? Ano, že určitě, třeba... to je taky dobrá forma spolupráce. Jestli někdo má třeba krytý bazén a chtěl by takhle poskytnout, budeme jenom rádi, protože za jakoukoliv příležitost, co můžou naši klienti dělat navíc a v něčem se zase zdokonalit nebo něco nového zažít, tak je pro nás neskutečná. Je to super. A ještě se zeptám na jednu věc. Nakonec vlastně rodina, když doma toho autistu má, tak předpokládám, že to bude asi i finanční zátěž určitá. V jakých částkách se třeba měsíčně orientačně pohybuje taková péče o nemocního, aby mohl vůbec někam docházet, někdo se o něj mohl postarat a pomáhat mu? Jasně, tak zrovna u nás máme spoplatněnou vlastně jenom denní stacionář, kde se vlastně platí za tu, jak jste říkala, jako školu svým způsobem. A jinak poradenská činnost je zdarma a rehabilitace taky, takže vlastně on potom chodí na ty třeba s náma na ty akce, jako je fotbal, kuželky, tak chodí a vlastně je to zdarma pro něj. Jenom co si musí platit, tak je občerstvení v restauraci, když se jdem někam sednout, ale jinak svým způsobem nepotřebuji nějaké speciální pomůcky, pokud dochází k nám, že vlastně to všechno můžeme zapůjčit u nás. Zrovna z té poradny půjčujeme kolikrát různé komunikační systémy, což je třeba výměny obrazkový komunikační systém, který můžeme zapůjčit domů, nebo nějakou literaturu a vlastně tím rodiče i ušetří. Jasně. Milí posluchači, čas se nám pomalu přiblížil ke konci, tak já nakonec ještě zmíním to, že Integrační centrum SASOV dostalo za svoji práci už několik ocenění. Zmíním poslední tři, v roce 2009 to bylo první místo v ocenění Skutek roku, na Evropských dnech to bylo prestižní ocenění Křišťálový kamínek 2016 a teď naposledy dostala organizace cenu Mosty 2018, kterou uděluje Národní rada osob se zdravotním postižením. Naším dnešním hostem byl Adam Zápotoční, zástupce ředitele Integračního centra SASOV. Já vám moc krát děkuju za váš čas a srdečně přeju mnoho úspěchů i dál. Já vám děkuji za pozvání a pěkný večer přeji. Milí posluchači, naše pondělní půlhodinka právě končí. Ovšem už příští pondělí se můžete těšit na kolegyni Lenku Roštokovou, která vám představí agenturu Koniklec. Příjemný večer vám ze studia Rádia Aplaus přeje Lucie Koldová. Pořad neziskovky podporuje nadační fond Priorita.
provozovatel projektu reklamní banky pro nevládní neziskové organizace www.priorita.org. Neziskovky.